Svatý Vít není český světec. Správně by to měl být chrám svatého Václava třeba. Ale protože vztahy mezi Saskem, kde svatý Vít je jejich jakoby národním svatým, a Čechami byly vždycky velmi dobré, tak když byla 21.11.1344 založeno v Praze arcibiskupství Karlem IV., tak nechal položit také základní kámen ten samý den k bazilice svatého Víta nebo chrámu svatého Víta. Průčelí gotické stavby poznáte podle toho, že uprostřed se nachází veliké kruhové okno, takzvaná rozeta. Tato rozeta, kterou vidíte, je vyplněna takzvanou vitráží, tedy barevnými skly, která se ve středověku k sobě lepila tekutým olovem, rozstaveným olovem. Tato rozeta má průměr 10 metrů, není největší, v Remeši třeba je větší v té katedrále a je tam v ní vitráž z roku 1921 o stvoření světa. Můžete vidět 3 krásně zdobené ustupující portály. Ustupující portál a ten prostor trojúhelníkový nad hlavními dveřmi se nazývá tympanon. Tympanon, protože tam, jako by na buben, se říká, že tam klepali, když chtěli vstoupit dovnitř. Tympán, jo, tympanon. Co se týká těch fresek, které tam můžete vidět, tak uprostřed na tom tympanonu je výjev z umučení Ježíše Krista. A nahoře na stranách té rozety můžete vidět prostor pro sochy. Jsou tam bohužel už jenom 2. Vpravo je socha Karla IV. A vlevo je socha prvního pražského arcibiskupa Arnošta z Pardubic. Původně ale tam měla být socha Jana Očka z Vlašimě, který vlastně se zasloužil o největší část dostavby toho původního chrámu svatého Víta. Dál, co to můžete vidět, jsou chrliče, to jsou takoví ti dráčci, takový ty příšerky, které jsou v podstatě jenom takovým ozdobným vypustěním okapu. Tomu se říká chrlič. Obě 2 zvonice, které jsou dostavěny až v roce 1928, tedy stavilo se to od roku 1344 až do roku 1928. Jména stavitelů a dalších si řekneme vevnitř, tam vám aspoň ty papíry nebudou lítat. Prosím vás, je to kostel, je to chrám, tak se tam podle toho chovejte. A držte se blízko mě, ať mě slyšíte, tam bude hodně lidí, tak ať se navzájem nepostrácíme, jo, pojďte.